tomto okamžiku byl 10. dostih dnešního programu Cena Symbola druhého oddělení handicapu čtvrté kategorie na 1800 metrů startován. Po startu jde do čela dostihu Jan Messi společně s Alistar. Na třetí pozici je tam Rolla Liza, čtvrtá Marilyn Dancer. Na páté pozici Abundance, ta se ale posouvá dopředu, dále zůstává na šesté příčce Alhamra, za ní je tam pak ve středu pole Marjanek, spolu s ní Irish Hero, dále pak také Silver Trigger a na poslední pozici za Éruškou je to Vévoda. Koně jsou za polovinou protilehlé roviny v čele dostihu Jan Messi s amatérem Marcelem Novákem mladším a Alistar s Martinou Havelkovou, to je dvojice, která přivádí pole nakonec protilehlé roviny a na začátek Lahovického oblouku. Na třetí příčku průběžného pořadí posunul Jiří Palík a Bondance, dále pak následuje na čtvrté průběžné pozici Rolla Liza, na páté je tam Alhamra, šestá Marilyn Dancer, uprostřed pole spolu s ní Dancer of Denali, dále pak následuje Marjanech, Vévoda už se odpoutal z poslední pozice, za ním je Irish Hero a poslední je teď Éruška. 800 metrů teď již méně do cíle dnešního 10. dostihu ceny Symbola. De facto odstartuje ve vedení Jan Messi ze stáje Kam plus Kam Opava v sedle s amatérem Marcelem Novákem mladším, ale teď se tam posouvá vnitřní stopou Alistar. Alistar je teď vpředu, ale Jan Messi se opět dotahuje. Vnějškem začíná zrychlovat Abundance a Rolla Liza. Vnitřní stopy mají volné před sebou Alhamra a Marjanech. Posledních 300 metrů do cíle Jan Messi v čele dostihu. Druhá teď Rolla Liza, za ní zrychluje Vévoda. Středem dráhy je tam stále Abundance a u bariéry Marjanech. Posledních 100 metrů do cíle dnešního 10. dostihu Jan Messi, ale útočí na něj podél bariéry Marjanech. Jan Messi a Marjanech bojí o vítězství. Jan Messi uhájí triumf. Jan Messi je první, Marjanech druhá. Třetí Rolla Liza, čtvrtá zřejmě Éruška a pátý vnějškem Vévoda. Viděli jsme 10. dostih dnešního dne cenu Symbola druhého oddělení handicapu na 1800 metrů. Handicapu čtvrté kategorie, zatím neoficiálně tento dostih vyhrál de facto stylem start cíl, pohyboval se stále na první nebo druhé pozici v průběhu. Kůň číslo 9 Jan Messi a v jeho sedle byl amatér Marcel Novák mladší, neboli syn překážkového šampiona Marcela Nováka. No a pro Marcela juniora je to první vítězství jeho kariéry.